Je to Tyrannosaurus Rex, dámy a pánové. Ten foťák, jak si něco leskne, aby vám to potom vrátila. No jo, nic se neboj, pojď blíž tady, Berušku, pojď sem tady za dětma. No pojď, pojď. Děcka, my jsme... Ne, no pojď sem, no, ne, fuj, nechej, Beruško, fuj, kočička je pryč, nemám nic, Beruško. Ráno i večer, a protože má ráda ten jemný chlup, tak to zase, aha, pozor, no, a tak to jemně čistíme zuby pravidelně každý den ráno. Jak jsem říkal, kritickým obdobím života Tyrannosaura Rexe bylo období mezi 14. a 18. rokem života. Protože vlastně tam museli občas bojovat o potravu s dospělými. Co pak? Tam máte nějaké jídlo, nebo nemáte tam žádné jídlo, že ne? No, já jsem říkal nebrat hračky, dát hračku, jo, to v tobě, no, ale děcka opatrně do tlamičky pěkně, ať vám neukousne ručičku. Mějte se hezky a nashledanou.